Budu volit Karla Schwarzenberga, protože bych byl rád, aby hlava státu u mě vzbuzovala pocit nějaký úcty po těch letech půstu. Rozhodně tam nechci zvolit někoho, kdo působí nebezpečně. Jo, třeba někoho jako aligátora. To nechci. Chci volit a budu volit Karla Schwarzenberga. A budu nesmírně šťastný, když bude zvolen jako prezident České republiky.